To málem zabil, ale... OK, lidi, držte mi palce. Já se bojím, že tu někde seš tady, jo. HOOOOO! Bylo! Ty hajzle! OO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 
Okejže čau lidi, já jsem Půča. Pus, já jsem Cezuma. A my vás vítáme. Vydeš voda z Minecraftu. Okej, každopádně dneska je to další taková, jak se to nazývá, ruská ruleta v Minecraftu. Ruská ruleta. Ruleta prostě. Okej, co se na mě hejtí, že to bude ruská ruleta, není, tak já nevím. ruský kolo možná tak. Ruský kolo tady máme. Každopádně dneska to bude trošku jiným stylem, protože většinou si losujeme klasicky, vememe luk a střílíme a potom následně se vybíráme nějaký věci. Podle a tak asi ten luk vezmeme taky, pozor. Ale dneska tady mám takovou epickou horskou dráhu a nerozstřílej ty bloky, jo? Neboj. Takže dneska budeme losovat cestou, budeme střílet a kolikrát se kdo trefí, tak tolik bude mít potom itemu. Jinak, a ono ještě stojí za zmínku, jakože máme jiný zbraně. Jo, ten rotačák, že jo, na začátek videa, protože tady máme fakt hodně, ale hodně hustý zbraně dneska, takže se máte na co těšit. A to je tento rotačák, který se líbí každopádně. A pojď na tu budovu, ukázat nějakou budovu. Jo, takhle jenom na začátek. Pojď někam dál, ale. Tady tu budovu rozstřílej. No, co jsem se tady už hrál totiž. Tady tu rozstřílej. Kam, protože to je hrozně OP, zbraň, komu to padne tak. Začni střílet. Oh shit, here we go again. Kámo, to je OP. Vidíš toho. Rozstřelej všechno, vole, všechno tady rozstřelej. To je hodně stavit. OP tohle. Ty pavouci tam, fakt zvědavý, komu to padne, ty vole. Škoda ty. Okej, každopádně, měli jsme už z týhletý, jakoby toho, tý rulety dvě videa. Jedno jsme měli se zbraněma taky, a druhý jsme měli, pokud se nepletu, s krumpáčema, kde jsme závodili do dřív něco vykopené. Jo, přesně tak. A jednou vyhrál Cezemen. Dvakrát jsem kámo, jednou. Vlastně, já si to pletu s těma zbraněma, jak jsme posluši nebyla. Krumpáče jsem vyhrál já a zbraně jo, to jsem jenom. Vyhrál ty, jo, to a dneska vyhrál. Uvidíme, kdo vyhraje a jdeme na to. Tak jo, já začínám se zbraněma. Počkej, já tam půjdu dolů, budu to takoby stavět, ne, hoď, rovnou z toho. Hoď prosím, time se dej. Jo, tak jo. Jo, můžeš mi to pak stavět, no, všechno. Teď to budu stavět, tak počkej, já se jdu dolů. Okej, okay, a najednou... Máš jenom jednou sir, každý si jde jenom jednou. Každý si jde jenom jednou, přesně tak. Jo, tak pojď. Snad se ten vozík nezničí, tak můžu? Jo, můžeš. Lidi, držte mi palce. Kámo, to se na to hodně zvedat. Okej, okay, no. A ještě můžeš, vlastně stojí za zmínku, ještě, že můžeš střelit jenom když jel dolů, nemůžeš střelit zatáčka na rovný rovině, jak jsem to rozbije. Jo, tak to se toho zničí, no. Jedem. Snad se nezničí vozej. Tak pojď. Oh! Modrá. Tři střely, jo? Mhm. Trefil jsem všechny do toho. Jo. Fakt. Každá jiná barva, no. Kámo, já už jsem myslel, že jdu zpátky, ty vole, už jsem se. Okej, aaa! Teď! Modrá. Oh! Tak jo, co tam máš? Kámo, tak jo, tak máš, já ti to vystavím tady, jo? Ukáž? No tak se pojď kouknout, koukni se ty, já si to sám, ale to nevidím. Kámo, tak to jsem zvědavý, co jsem všechno trefil. Ani, máš jednou růžovou, no. Takže počkej, je dvakrát modrou. No. Jednou zelenou. Dvakrát zelenou. Jo, dvakrát zelenou a jednou růžovou, jo. Tak já se jdu připravit. Počkej, pět střel, jo, počkej. A jako kdož je dvakrát modrou, dvakrát zelenou a jednou růžovou. Říkám to dobře? Jo. Snad jo. Tak počkej, já se to sem hodím, aby jsem se to pamatoval. Tak já si dám gamebot 0, jde se na to. Jelikož paměť neslouží, už no, jako to dřív. Ne, po minulém videu s krumpáčema. Kdo jste viděli, tak si to pamatujete určitě. Tak bylo 40 let, 40 okay, let, jo. Okej, snad to mám dobře, lidi. Tak jo, můžu jet? Můžeš, počkej. Okej, okay, co se už jede, jsem na to zvědavej teda. Každopádně už přes oblaka projel a to je noob, on si zničil mozek, že? Tyjo, ty jsi noob, kámo. Tak máš druhý pokus. OK, pokus číslo 2. Necháme mu tady ještě. Ty se zase zničí debil, no. Ty to říkám! To nejde kam vůbec, to ach. OK, co jsem změnil taktiku, on radši přestal střílet, aby si nezničil ten minecart. Kámo, jsem vystřelil dvakrát, to nech. No ani se to jednou netrefil. Ne, jo, trefil, dobře ty. Pojď! Střílej, Vasily! No. Kolik střel jsem trefil? 3, 4! Jo, dobrý, nice. Ale! To je lepší, než jsem si myslel. Jednu kolik si trefil, já 5, no.
To je dobrý, no. Hele, jednou oranžovou. Tohle to je spíš. To je docela těžké, jestli to zdá. Dvakrát to je fialová. To je fialová. Mačkáš to? Je dobrý. A jednou bílou? Jo. OK, no. Takový okay. Penis. Koukej, jsi tady trefil tu ten to bylo, to bylo taky to zoufalství. To bylo taky to zoufalství, když už... Jo, když jsem byl dole. Fialová, okej, okay, no. A lidi, já už jdu vybírat tady moje barvy, takže já mám dvakrát zelenou. Na první jdeš vybírat ty, nebo jak? Dvakrát zelenou mám. Já jdu první, no. Ach jo, to zase bylo nějaký ten nápad. Tak okej, já jdu dvakrát zelenou. Počkej, jaký, že máš ty barvy, říkej mi je. Já mám fialovou dvakrát a jednou oranžovou, jednou bílou. OK, tak to nemáme stejný. Oh shit, RPGčko. Tak já jdu taky sbírat jednu fialovou a můžu, protože můžu vybrat takové všechny čestky. Jo, všechny tam, vždycky v TT. Mini Uzi. Uzina. Já tady mám granát nějaký, vůbec Jankovu tomu jehlu, já tu mám Jankovu jehlu, WTF, co to je? Claymorka, kámo, to můžu dát na zem, že jo? Vlastně jo, to Claymore. Jsou mini, no. To to bude, na tebe házeš všude, kámo. Okay, Molotov, tak ten si tak vezmu. Máš Molotov. Toto. Takže jo, zelenou ještě jednou můžu vybrat. Plastic pádem. Explosion, to ani nechci. Jo, a já si sem hodím svoji čestu. To je C4, jo, C4, aha. Já si sem hodím svoji čestu jen takhle. Kámo, minigun, mám miniganu. To si děláš srandu, fakt? Jo, jo. Abych ji neměl taky, kámo, jo. Insta damage. Mini uzinu si také radši vezmu. Ale zelenou můžu ještě jednou. Taky radši takhle vezmu. Nice. Já si budu brát všechny věci, já jsem si řekl, že si žádný brát nebudu. Okay, mám jednu bílou, lidi, kde je bílá. Myslím, že na tom nejsem špatně, mám meč 14 damage. To je zlatý jabko, je 13 a něco hýle. Prostě Jankovu jehlu. Mám tu molotov granáty. Chvíli si vezmu 3. Chvíli si vezmu. OK, zelenou jsem už vybral v obě, takže tu už nemůžu použít. Regeneration si vezmu. Co bude tak. Modrý? Minigun! Máš taky, kurňa. Yes! Kurňa. Yes! To bude zajímavé. Mám maso, výborně, mám maso, tak to je dobrý. Teď okay, potřebuji dvakrát. Dvakrát fialovou tady. Ne, to už jsem byl, takže ještě jednou. Zlatý jabka, to je všechno, až je jednu modrou, to je tady. A potřebuji oranžovou, já jsem měl dvakrát oranžovou, že jo? Určitě mám sniperku s vybuchujícíma nábojema, to se hodí lidi, to se hodí, to se velice hodí. Kara mám, kámo, takže tu uzinu vyhazuju, tu nechci. Oh shit, enderperle a nějaký lektvary, kámo, to se taky bude hodit. To se bude hodit strenčky. 0-2. Vezmu tady to, tady to. Kámo, já vypadám jak nějaký ten. A teď můžu použít jenom růžovou a... Tím pádem otevřu, já nevím, jestli tuhle nebo tuhle, asi tuhle, tuhle, co tady máme, Já nevím, co si mám vzít a co nemám, ty krásu, já tomu se jdu. Jo, kámo, mám tady další rotačák, tak já, jo, granát mám launcher. Nice, nice. Počkej, mám dvakrát granát launcher, ty krásu. Fakt? Hele, jako mám toho, mám z toho lidi docela radost, těchto těch věcí, no. Každopádně my se jdeme nějak připravit, vybereme si ty věci a asi jdeme na sebe, ne? Asi jo, asi jo. OK lidi, každopádně souboj může začít, vybrali jsme si nějaký věci. Já mám bohužel nějaký tohle brnění, který je hrozně, ono asi bude hodně silný, ale člověk je jestli o dost pomalejší, takže se mu zatím na začátek, než najdeme, co znamená něco obratnější. A vůbec jsem zjede, jo aha, tak to jsem dlouho nehledal. Aha. Ty nevíš, jako tady mám taktiku. Počkej. Nehybej se, CZ, prosím. Ještě, že jsem vzal tohleto. Teď jsem se málem zabil třeba. Já taky. Já jsem fakt se málem zabil, ale. OK lidi, držte mi palce. Já se bojím, že tu někde seš tady, jo. Ty hajzle! Oh! Uži! Uži, kámo! Žiješ? No žiju, no, ty tak nevíš, že jsem umřel, ne snad. Ty vole, seš tam za tým bedru. Kámo, se bojím jak svině. Kde seš, kurva? Kam jsi spadnul, ty vole? Ty jsi zabil? Ne. Tak kde jsi, ty vole? Počkej, reálně jsi za tím bedrotem nebo? Jako za tím, co jsem byl předtím? To už ne. Kurva, to jsi ty nebo ne? Támhle to nejsi ty, ne?
WTF, proč je tam skeleton, co má tvoje vybavení? To fakt vypadá, jako kdyby si umřel. Fakt? To je nějaká past, ne, ty vole. Past, it's a trip. Kurá, já jsem se teď lekl, že jsi za mnou někde, ty vole. To jsem se fakt lekal. A co když jo, kámo? To je blbost, proč by se sem neměl jak dostat? Ty jsi mě fakt neviděl, nebo kecáš? Neviděl. Jo, jo, to znám, to znám. No nic, nabijeme se RPG, budeme hledat se znamená. Kde seš, ty vole, kurva? Nebo jsem kde seš teďkon, ty vole? Kurva, kámo, tam jsou skeletoni, který mají prostě vybavení, vole. A to vypadá fakt jako, že bys to byl ty, klidně. Fakt? Jo. Já jsem taky nervózní, zase nebudu mluvit, ty vole. Jako fakt? Kámo, jako, no co se mám zase nemluví, protože zase... Uvědom, kde seš, já se bojím, jak ty, jako já se taky kámo. Bojím, ty seš někde shiftlej, ty hajzle, to by je jasný, že jo. Já jako reálně tě vůbec nevidím. Super rozdrtil barák tam ten, co? Jsem si vzal docela dobrý item, ty vole, ale na tebe. Kam prostě, protože tady jsou prostě zombíci, který mají jakoby nějaký jako armory a tohle, já jsem si to splet s tebou, já jsem vždycky myslel, že si to ty, že jo. Ne, počkej, aspoň mě poraď. No. Seš tam, jak jsi byl předtím? Nebo ne? Co to? Ne, nejsem, nejsem. Lidi, všimněte se, vždycky, když se fajtí, jak se po vás soustředíme, že jo. Já nevím, kde seš, kámo, vůbec. Kde jsi byl vůbec? Ne, ne, fakt já to, kámo, nevím. Já byl v baráku prostě naproti, že jo? Proč tu, kurva, slyším, jak tady někdo střílí s rotačákem do prdele, já se bojím teďko. Jsi jde blízko mě, kámo. Já se reálně bojím, tady někdo točil s rotačákem. Kurva, kámo, ty seš někde tady, vole, podle mě, ne. Já se fakt teď taky bojím, ale. Co se, já se bojím, ty. Já se... To jsi hodně blízko někde, ale. Asi teda. A ubral jsem ti něco, nebo ne? Jo, dost mi, dost jsem ubral, no. Kurva. Ale on to má velký... Bingo. To nedělo, to se nemohl přežít, tak kde jsi byl, ty vole? Kámo! Jsi byl pode mnou. Vltefne to, porti se, hoď si kreativ. Jsi byl někde blízko mě, co? Hoď si kreativ. Kámo, to se tě rozstřílal jak červa, nějaký. Koukej, já bych tě neviděl, ale ty jsi tady byl. Koukej. Koukej tam ze zhora z té střechy. A já no, nevidím no. Nic, slyším jenom ten rtačák. A najednou vidím, jak skrz... Asi stěnu, nebo ty jsi zničil možná blok a koukal takhle rotačák z toho baráku. No ty vole, mě prosadil rotačák, ty vole, jsi až prd. Prostě já bych tě neviděl, já jsem jako tušil, že jsi v tom baráku vedle. A to ale... já jsem to naschval takhle rozstřel, by to začalo hořet tady prostě. No a ty, já jsem viděl, jak prostě přes tu zeď je tam rotačák. Kámo, a to byl dobrý sou. A já jsem přežil pát dlouho, no, jsem přežil pát. Jo, ale jak to, že ti to nic nevzalo, takovejhle pát? Nevím, no. Ty jsi mě tam nevzal, ty jsi mě potom jako zničil, ty jsi mě zadupal do země vlastně. Ty jsi já se tě prostě zničil tím rotačákem. Tady jsem chcípnul tady takhle jsem chcípnul do té země. Bo to pomočí toho všechno jsem zničil. Jo, to z mě střílá, jsem byl tady. OK, ale dneska to byl docela krátkej souboj, ale řekl bych, že dobré, jako zase. No, strašně ty krásu, strašně dobrý, no. Že to mohlo udělat ve více lidech už tady, to mohlo být lepší. Jo, to je dobrý nápad, no, tyhle vojáky, tohle je hodně dobrý, víš co? Nebo vyloženě i třeba nějakou, jako bez toho losování, ale prostě třeba normální souboj, bitvu prostě. O něco a prostě dát do toho ty zbraně. Mohli bysme, no. OK, a to bude pro dnešní video všechno. A já jsem nastavený, já tím příště bude odveta, kámo, odvětá, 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 čak, já si kámo, seženu nějaký lidi prostě a tě budem prostě zničit zbyt tě a prostě. A pokud by se chtěl další díl, tak určitě dejte vědět a fakt bychom se už mohli, nebo chceme pokusit natočit nějaký ten. Takže to těžké, tam je dotočit nechce, ona si jdu nemá rád. Protože vždycky, než se prostě shodneme, domluvíme, tak to trvá dlouho.
než třeba s Jankem, Morim a těmadle prostě... Kdybyste domů, viděli ne? Nějaký lidi třeba, nebo nejlepší, by se mnohle, jak jsme dělali ty hry, jak jsme většinou spolupracovali s nějakým serverem, že jo? A vždycky jsme potom sehnali ty lidi nějak, kteří s náma točili prostě. Jo, to je pravda, nebo klidně napište do komentářů nějaký kontakt na vás a on to může... Ale prostě než to bude, chci s váma video s tvrdým i, to vás asi nevezmem, že jo? Nějakého videa, nebo prostě, aby nás tady bylo hodně, třeba 6 proti 6, nebo můj sranda, no? To by mohlo být dobrý, no. OK, no, a my teda děkujeme za sledování a u dalších videí. Ahoj! Jus.